Pecku. Ale nejdeme. To je hezký. Počkejte. To je hezký, to si musím. Aha, takhle se to přebložuje. Tak hop, hop. Tak. A to je jako tady takové. A běhají. Necítím žádnou přírodu, ale dobrá. Ale mám mami zase hlad. Někdo napít? Na co? Tak, Hej, ty jsi zase to připoutal? Proč? Proč jsi připoutal? Mluv. Ale proč jsi připoutal? Hej, ale tak co jí udělají lidi? Nic. A Megina normálně s ní před nima chodí. Doufám, že jdeme druhou cestu. No tam, kde jste říkali, že je všecko zamčeno. Jak ty páni řekli, že tam je všecko zamčeno. Tak přesně jdeme, víš? Celou dobu. Aha. A teď dám tady. Právě furt. Taky jsem se ublížila. Jak to může mít mámi svatba? Kaj. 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 Jako tam? Svatba, tak viděl jsi hlavně však, jako oni oběty. A jako proč tady zrovna je svatba? Tak mami, já chci mít svatbu doma. A nechci. Ne, já nechci mít svatbu. Já chci být jako vy, že nemáte svatbu. Chci být jako vy. Aspoň nemusím pak rozvodové papíry psát. Aspoň nebudu mít s tím to. Proč tam je to auto?